Oh boy. Maniaci, já vás vítám u tohoto nového videa z nový série jménem Café Racer. Lidi, v tomhletom prvním díle si ukážeme, z čeho budu Café Racer stavět, s kým ho budu stavět, kde jsem, jak jsem k němu přišel a tak dále a tak dále. Takže si užijte videjko a my jdeme na to. Takže, co se týká toho základního stavebního kamene pro tenhle projekt, tak je tady tohle kolo, Mars. Našel jsem ho, nebo kámoš spíš, ze kterým ho budu dělat, ho našel utopený v řece, fotka teď. A takhle prostě vypadá, jo. Páčky, to žlutý, rávky žlutý, jinak to je zelený, to žlutý. Bude to teda udělaný tak, že bude zde klasická přestavová sada z Číny motor, fotka opět teď, tak dále. Bude to udělané tak, že zde, tak to zde bude nádrž z Mustanga, nebo chtěl bych tam z Mustanga, nevím, protože mustangovská nádrž je na moje poměry hodně drahá, takže možná se tam dá nádrž na tý čezety, anebo ze starý kejvačky, ještě uvidím. No, tady vzadu bude vaření vlastně odsaď, takhle povede vzpěra až někam sem, kde se to přikotví k tomu, tak toto bude na jednej a i na druhé straně. A na to se udělá sedadlo podobný tomu sedadlu, co je na Café Raceru. No, dále. Tohle ta zelená barva půjde do prdele, dá se tam klasická matná černá na to, spolu s tou zadní stavbou. Pedály ty budou šedý takhle, akorát se zase přestříkají, aby byly v barvě tej nádrže. Tady nějaká nálepka, tyho, toho jsem si všiml až teďkom. No nic. Přázovačka, řetaz, toto všechno zůstane. Kola nebudou takhle žlutý, ale dají se na černo. Jak jde vidět, má to uchy Dynama. Dynamo se sem pak dá. Co se týče světel, tak zde v této části, takhle vám to ukážu odsaď. Tady bude za představec daný světlo, něco jak má stadion S11. Tak takový nějaký světlo, tady bude, kabely nevím, jestli potáhnu tudy, protože to má, jak se tomu říká, vedení vnitřkem kabelu, takže možná to bude vnitřkem, možná venkem. No, co dál, přední vidlice, tu bych, ta tam asi zůstala, tohle nejraději bych sehnal odpruženou s kolem na to kotoučovou brzdou přední, aby prostě to bylo lepší. Tady chybí špalek, koukám. No, pedály, ty se asi dají nějaký BMXácký, ještě uvidím. Tohle se do toho půjde do prdele. Řidítka se dají nějaký širší, protože tohle je malý. Jedny tady mám, ale nevím, jestli nebudou stejný. Tenhle ty odrazky z kol, ty půjdou do hajzlu. Stojan, co se týče stojanu, tak tenhle ten tam nezůstane, tenhle urvaný. Půjde sem stojan něco, jak je na babetě. Takovej dvounohovej, tuto. Tady se, no, tady je ta ještě jednou ten uchy toho Dynama. Brzdy ty taky nebudou takhle žlutý, nastříkej se nejspíš na šedou taky, aby to bylo zase v kontrastu s tou nádrží. Nádrž bude uchycá tak, že vlastně někde cca v těchto místech se udělá takový účko, kde chytnou se pak ta nádrž přišroubuje, a to samé někde v těchto místech. Udělá se zase účko, přišroubuje se to k domu a bude. No, každopádně na tenhle projekt nejsem sám, budu to ještě stavět s kamarádem Patrikem, kterýho uvidíte i v dalších dílech této série. A já se s váma nejspíš rozloučím a zdar. Co se teda ještě týká blatníků,
Tak, blatníky budou udělaný, takže mám zlomený blatníky, polámaný, takže bude blatník někde odsaď, cca tady, a vepředu bude asi takový malý lízátko, cca tak, tak. Ještě nevím, ještě si ty blatníky musím sem dovíc, protože jsou fakt jako v hrozném stavu. To se již tak může použít, koukám. No, a tohleto asi fakt už bude všechno, takže já se s váma loučím, už full a zdar.